Ahoj přátelé a vítám vás u nového videa na kanále Karotka. Dneska máme nádherný počasí, tak jsem si říkal, že budu s Hugoušem trošičku objevovat. Tak jedem. Já jsem totiž zjistil, vážení přátelé, že tady kousek od mého bydliště se nachází Hradiště svaté Anny, nebo tak nějak. Prostě nějaký mega opuštěná věc, která je navíc uprostřed kopce. Uprostřed, no kopce, je na kopečku, uprostřed lesa. No a na čem jiném se tam vydat než na Hugobajku? To já jsem vzal z Hugobajka, moment, ještě si musím napnout aktivitu, aby se to počítalo. Jak by se to nepočítalo, že jo? Start Activity Cycling. Dobrý, připravit? 3, 2, 1, jedem. No a říkal jsem si, která je teda uprostřed lesa na kopečku, a říkal jsem si, kurňa, to by bylo zajímavé to objevit. Tak jsem tak vlez do toho mého kanclu a říkám si, no jo, mám tady nějakou golubičku, která by byla vhodná na to, abych s ní proskoumal jakési hradiště uprostřed lesa. A mezi těma malinkatýma strojema, jako je Duotron, se to tak dále stál Hugobike a smál se na mě a říká, Lukipod, píchni na chvilku na tu 10A nabíječku, natankuj trošičku a pak vyrazíme. No, tak jedem. Já jsem koukal, že ta cesta je počervená. Není to úplně cyklocesta. Koukal jsem si trošku moc nafouknu přední vidlici. Tam jako na nějakých 150 PSI, tak je dost tuhá. Nevadí. Mně se totiž zdálo, když jsem měl z oběda, že byla dost měkká, a tak jsem si řekl, tak ji nafouknu prostě víc. No, očividně to nebyl úplně jako nejlepší nápad, ale to nevadí, s tím si poradíme. Rozhodně já se jako nebudu tady ufukovat, to by nemuselo být jako dobrý. Každopádně je to teda počervený, není to úplně jako cyklostezka. Pohyb kroužek je uzavřený, to je nádherný, to jsem teprve vyrazil, to je pecka jako, ne? Tachometr na Hugoušovi ukazuje dle GPSky naprosto přesně. Tady teda ještě pojedu. Hele, červená jdu, dobře. Je zajímavý, že červená je tady a vy si říkáte, proč není tamhle, proč je na silnici? Protože tady vpravo jezdí nákladňáky z místa, kde se, jak to říct, doluje nebo těží hlína a jezdí do cihelny, kde se z hlíny, nebudete tomu věřit, ale v cihelně normálně z hlíny vyrábí cihly, to je ústý, co? To by to byl čekal. Já jsem normálně chtěl přeskočit a tam je díra jak blázen, tam bych asi umřel. A jinak chci se omluvit, že zase je takový spontánní video, jedu domů z práce a napadlo mě, vezmu trošku okliku, tady nemám svůj mikrofon, takže zvuk bude možná malinko to horší. Právě na boku jezdí nákladňáky s hlínou. A je teda zajímavý, že jakoby, já bych tudy jakoby neměl jet, protože tady je zákaz vjezdu, ale je tady červená. Jak můžete sami vidět. Jsi chtěl vydat mapu, ona tady namalovaná. Takže vezměme to tak, že já jsem turista. Jo? Jsem turista, nelezu, nejedu jim krát z hlínu, mimochodem já už jsem tam stejně byl, protože jsem tam vůtil dronem tu hlínu, takže to je jedno, já vím, jak tam vypadá. A mimochodem úplně omylem, musím dávat bacha, kdyby byl právě ten nákladňák, protože ty nákladňáky tady jezdíme velký Tatry, nebo jak se tomu říká, že Tatra neznám bratra a už vůbec jí nezajímá, jestli tady nějaký floutek na koloběžce. Jsem chtěl říct, já už jsem tam byl na koloběžce, v tom, oni tomu říkají hliniště, asi jako, že tam těží vína hliniště, víš co, a.k.a. mat prostě. A je to tam za prvé hrozně pěkný, právě tam jak na Marsu, asi druhé jsem tam byl na Nami. Při své první jízdě na Nami jsem tam potom, když to bylo skončil, jsem tam zajel. A vlastně fotku z toho můžete vidět. Červená je teda furt rovně. Jsem turista. Drzdrzdr. Já jsem si chtěl vynulovat trip, to je trošku asi jako pozdě, ale i tak to udělám. Jsem si koukám, zmáčknul rukavicema hodinky. Chtěli mi volat sirénu, to je dobrý. Tak, tady je takový pěkný esíčko a někde u něj je odbočka právě tý červený. A z kopce něco narekuperuju. Je
právě odbočka ze silnice, tý červený, a pak už budeme pokračovat k tomu hradišti svaté Anny. Já se teda musím přiznat, že jsem se jako snížil na úroveň sebe ve 13 letech, ale tady je červená. A založil jsem si znovu účet na Seznamu, abych si mohl ukládat trasy na mapách.cz. Oh, no tak to je boží! No tak to je naprosto boží cesta. To si musím dát fotku, to je naprosto boží cesta! Já teda se musím přiznat, že se jako úplně nejsem jistý, jestli tohle to proletím nějak jako mega rychle. Asi spíš ne, a určitě ne z kopce, protože jakože jo, on je Hugo je dost těžký a nerad bych se na něm jako zabil. A ty vole, tak tady to teda mega drsí. A nevím, jestli tady třeba nebude někde spadl nějaký strom, že jo? Wow, tak tady je to teda strašlivě hustý. No to je mazec. Počkej, to jsou takový ty divoký. Drc kořeny. Dobrý, tak tu přední vidlici jsem fakt neměl foukat tolik. Strom spadlej, hop, zadní kolo si hupsne. Je sranda. Jsem si úplně jako vzpomněl, že když jsme byli menší s bránkou, tak jsme velice často s mojí babičkou, ano, moje babička je aktivní sportovec, jezdili s ní vždycky někam na kole, různě po České republice, což bylo úplně úžasný. A je zajímavé, že my jsme nejezdili po cyklotrasách, my jsme jezdili po těch turistických, víš co, představ si prostě desetiletýho týpka, který by byl radši doma a hrál na PlayStationu, jak jede po lese, po červený, někam do mega kopce. Ty krása, tak to je boží, to je úplně boží cesta. O, bahínko. Se vždycky rozjedu, pak se tam lehnu nějakýho placku a začnu brzdit. A tak třeba mám rád tu akceleraci. A tady přichází bahínko a... Aha. Tam vede ta červená. Hele, červená je tady. Je tady vlevo červená. Do prčicka vede ta červená. Já vlastně nevím, co je horší varianta, jestli doprava potokem, nebo rovně potokem. Tamhle doprava, vám to vypadá docela... A tam je červená. Takže mám dvě možnosti, buď to probrodím, což by mělo být jako v pohodě, protože tahle koloběžka má brodivost minimálně 20 cm, když budu počítat jakože jak je daleko motor. A ten motor by měl být izolovaný, že jo. To by asi mělo být, ne? Dobře, naprosto na férovku se vám přiznám, že jsem z toho trošičku posranej a bojím se, že se tady utopím. Tak, plyn. Lehce. Ah! Pojď! Ne! Lehce s plynem, úplně lehounce. Ty kráso! Hustý! Bože, já tu koloběžku prostě miluju. Jako nezlobte se na mě, ale tohle byste prostě s nějakou jakože Loutkou nebo jakože Wolf King GT prostě offroad, jakože offroad vám projet prostě nemohli. A tady to ten potok mimochodem kříží ještě jednou, jo, takže tady už to bude takový srandovnější. Tak to je skvělý. Nebo takhle, já nechci říkat, abyste to s těma zmiňovanýma koloběžkama jako neprojeli. Ale už by to nebyla taková bžunda jako tady. Tak tady to jedině docela jako snadno. Projedeme potokem, tam je trošičku písečku, tam se trošičku zacákám. Jeď trošičku špinavý. A to bude. To bude. Já si musím dát další fotku. To se mi líbí. No, kdyby to nešlo, tak ta voda není tak hluboká, takže když tak se jenom namoxím botu. To bylo trošičku hlubší, tak jemně splina nahoru, tak drc, šup. No to šlo úplně krásně, Mně se třeba na tom elektru moc líbí to, že jet jako na benzínovém stroji, tak samozřejmě, že jo, spojka, blbosti a asi bych jako mnohem víc hrabal. A tady to elektro, jak se dá krásně jemně regulovat ten plyn, tak je to podle mě ještě vodu snažší. Tak já ji kompěru trošičku pomalejce, abych si osušil pneumatiky, aby mě to nezaházelo bahnem. Co si budeme, jako ten přední blatník moc nefunguje, to už jsme jako zjistili, že jo? Nebo blatník. Blatník je rám samotný koloběžky, že jo? Tak. Já se třeba musím přiznat, že fakt nechápu, proč ve výchozím stavu na Hugouších je zadní brzda vpravo, ale na jízdním kole. Teď já přece jedu, ovládám plyn a přitom mám ruku na brzdě, abych mohl jako případně i hned jako reagovat a brzdit, ne?
mám pocit, že červená je zase tamhle přes ten potok. Já se radši ujistím, já bych jako nerad dojel někam jinam. Tak, ano. Tady ho dvakrát zase přejedu, vidíte to? Dvakrát musím přejet ten potok. Mě by zajímalo, který, teď mi to promiňte, ale který debil tuhle turistickou trasu navrhoval, jako aby tady, já tady půjdu pěšky a budu tady furt jako přejít za potoky. Zbláznili, ne? Motor je mimochodem úplně suchý vzadu. No, abyste věděli. Tam to šlo úplně krásně. To šlo úplně krásně. Úplně na pohodu. A tady stráme teda ještě jednou, jo? Já, tam je takový pěkný kopeček nahoru. To bude dobrodružo. Tak už z toho nemám ani takovej strach. Trošku hrábnout. Krásně. Co je tohle, cesta prej pěší, to by mohla být cyklistická úplně na klid. Hop, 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 hop. Tak, to je nádhera. Tady má Hugo opět jednu obrovitánskou výhodu proti koloběžkám s menšíma kolama. A to je ta jeho setrvačnost. Kdyby fakt jako kolikrát jenom prostě zmášnete na chvilku plyn, jo, fakt na pár vteřin, a pak prostě jdete jenom setrvačností. To škudy. Ty, já jsem vůbec nevěděl, že tam... Hele, tady je červená vedle mě. Tak jdu asi dobře. Tak, teďkon už budu jenom jednou, dvakrát mít potok. Pak budu na tom rozcestí a pak to tam musím nějak jako mega moc najít. Tady je to hradiště. A já jsem tady, jo, takže sem se musím dostat. No, asi dojedu na to rozcestí, takže prostě rovně skrz to obrovský bahniště. A pak uvidíme, no. Já přemýšlím, že to možná jako nebudu brát úplně rovně, protože mi přijde, že rovně je to úplně ta nejhorší varianta. Protože to je strašně rozbagrovaný od traktoru nebo od těch strojů, co sem prostě jezdí. Takže já to spíš takhle jako elegantně objedu. Teď jsem si vzpomněl na sraz na Pálavě, kde slečna nejenom Hugovi si zapíchla do pneumatiky fakt pekelně tlustý klacek pár kilometrů po vyjetí, což bych jako nerad tady řešil. Já vlastně nevím, co bych dělal, já bych asi vzal těch 55 kilo a na jedničku s tím plynem bych to prostě odtlačil domů. Jinak si to nedovedu představit, protože sebou samozřejmě, jo, tady je to dobrodružnější, sebou samozřejmě nemám vůbec žádný nářadní. Tady je to ale hodně dobrodružný, tady je totiž docela ostrý jako dole, ostrý, jak to říct, ostrý klesání. A zdá se mi, že tam je docela dost vody. Bude lepší tudy. Jo, tady je to hlubší. No, to je jako vidět. A užijíme prdel, to se mi nelíbí. Hele, lidi, tady to vezmu teda trošičku, pojď. Na srabáka. Takhle. Teďkon. Jo, to jsem to teda ale strašně vymyslel. A zase úplně krásně na tu pětku, ten plyn je úplně krásně regulovatelný. To je prostě skvělý. Tohle je dobře prudkej kopec. Tady už jako narážíme na trakci zadního kola dost jako silně. Slyšíte to jak hrabu? Pojď. Má síle dost, já nechci dávat ani plný plyn. Ten odběr jako je minimální z toho motoru. Já bych mohl udělat tohle, ale to jsem právě nechtěl, abych se nezahrabal na místě. Tak, teď jsem na rozcestí svaté Anny a vůbec netuším kurně kudy. A to zkusíme tudy. Já jsem teda myslel, že na rozcestí bude nějaký rozcestí. Hele, zelená a červená. Zelená a červená. Tyjo, tak to je mnohem větší dobrodružství, než jsem čekal. Jsem jako fakt nadšený. Jo, ale moment. Vyť. To hrdiště mělo být tam. Polohu. Svatá Anna. No, tak to já jsem svatě čudu. Můžu teoreticky zkusit překročit řeku. Já fakt jako vůbec nevím, kde jsem dostat. Třeba se nám to vůbec nepovede dneska. To bylo trošičku ostřejší, než jsem chtěl. Konec jsem to nikoho nepohoršil. Tady je potok. Tady je kohout. Limonáda. Zastavení kaple. Páté zastavení kaple. Neopřená stezka za neznačil s tím chodem.
Dobře, Hradiště se ruší, pokračujeme dobrodružství. Ale můžu vám ukázat aspoň jedno zajímavé místo, lidičky. Tady se natáčel Kameňák, což vy víte, že jo? Vysvětlíte, natáčel se na druhé straně především, kde jste viděli několik důchodců, dědečků, rybařit. A tady taky pán rybaří. A já jsem měl být tamhle. Kurňa. To mi asi nevyšlo úplně. Já přemýšlím, že doma přejedu ten most. Nebudu se tady asi vyhrabávat nahoru. Přejedu ten most. A zkusím, jestli se to nedostanu z druhé strany. No, tož. Jak jsem dospěl k závěru, že ačkoliv je Hugo Bike, jako prakticky parádní výkonná superská koloběžka, blablabla, tak tohle fakt nevyjede. Asi ani jako bez mě by to ta koloběžka nevyjela. Ušuj. Asi by došlo k určitému jakoby přetočení. Na druhou stranu je možný, že k síle té koloběžky by se stalo, že bych pootočil zemskou osou, což bych jakoby nerád rozhodil země kouly. Takže já tady pojedu kousek po silnici a budu hledat možné vstupy do kopce. Já jsem myslel, že když jako na mapě někdo naznačí jakýsi Hradiště po jakýsi svatý paní, tak že tam bude třeba značka. Hele, chceš jít na to Hradiště, který už tam skoro není, ale chceš tam mrknout, tak odbož doprava, hej kámo, prostě ne. Utop se v potoku a pak tam ani nedojedeš. Boží. A je tady nějaká odbočka. Já nevím, co vám, ale mi to přijde jako docela zajímavá cesta. Musím teda říct, že proti tomu sluníčku vidím úplný prd. Jakože jak to háže ostrý stíny. A že vůbec nevím, jestli tady něco je. Na té zemi, takže pojedu spíš jako opatrně. Wow! To byl nepříjemný smyk. Normálně mi uklouzlo zadní kolo. Mě sjelo po trávě a tím, jak jsem zmáčknutý plyn, tak se protočilo. Teď jsem na trní, výborná zpráva. Tak, teď už konečně zajedu možná do stínu. Nemám rád takový ty přechody sluníčko stín, že jo? Tady když vyjíždíte s autem do tunelu a nevíte, jestli třeba v tom tunelu někdo nestojí, ale to vy nevíte, protože vám to sluníčko svítí úplně mega doxy. Tamhle je nějaký sloup! Houby! Pozor! Ne, to není sloup, to je uříznutý strom. Hopla, hopla. Tady ten povrch je takovej nemoc jako přívětivý úplně. A tady ten povrch je totiž čistokrevný bahno. A kameny a dřevo. Jo, to je strom, to není sloup. Tak, zkusíme využít opět moderních technologií. Víte, mě by vám něco řekl, ale nechce jít zprostej. Jsem tady urval furt ten, furt jsem se neobjednal z Hugo Bike ten novej stánek, místo co jsem si urval. Vím úplný prd, kde jsem teda. Tak. Já jsem tady. Jsem tady, to pohřebiště tady. Takže jako technicky za to, kdybych to tady vzal po té po týhle z té blbosti, jak se tomu říká? Co tomu říká sakra? To jsme vždycky, když jsme byli malí a museli jsme jezdit na těch kolech, tak jsme koukali na ty čáry, co jsou namerovaný. Bylo to poznáte, jak je ten kopec prudký, že jo? Jak moc jsou blízko u sebe, tím je to jako víc prudký. Takže kdybych po té čáře jel, tak tomu jako dojedu. Ale tady prostě jako, nevím, já jsem měl vlastně někde tady prostě odbočit někam do Prčic. Možná tady takhle jako, to taky nedává smysl, tam je to prudký jak blázen. No nic, tož tak já jdu zase dolů. Možná by bylo lepší, až příště takhle někam odbočím a budu stoupat do svinský prudky u kopce s prominutí, tak by bylo lepší se předtím podívat na tu mapu, jestli jako to má vůbec nějaký smysl, že jo? Ach jo. Ding ding. Tak. Nepřečnečka. Já nemám rád tady to klesání prudky. Tak budeme rekuperovat. Tak na začátku 50. Počkej, kolik schválně. Stavím. 51,6. To něco přebliklo. 51,6. Tak uvidíme, no, schválně. Tady, jak už jsem říkal, tak Hugo má obrovitánskou výhodu v tom, že jeho rekuperace funguje naprosto opačně než u většiny koloběžek. U většiny koloběžek, čím rychleji si jedete, tím silněji elektrická brzda, potažmo rekuperace funguje. Což ale nedává smysl. Nebo jak kdy, jak v čem.
ale když při 80 za hodinu vám tu prudce jako zatáhne zpátky, tak to není úplně fajn. A hubok funguje přesně naopak. Jeho největší síla té rekuperace je právě při jízdě z kopce, čímž jakoby šetří komponenty, že jo? Protože motor se točí pomalu, takže nevyrábí takovej proud. Asi tím šetří komponenty, nevím. Takže když takhle sjíždím dolů, tak mám naopak tu rekuperaci nejsilnější, zatímco na jiných koloběžkách bych ji měl vlastně nejslabší. I tak teda si trošičku pomůžu desíčkama, byl bych nerad, aby se to nějak jako rozjelo hodně. Já si musím říct, že jsem ten sjezdček na teda vodu z nejpříjemnější, to je vlastně úplná půhra, si sám klábosím, koloběžka to odmaká za mě v podstatě skoro celou tu práci. Rekuperace to jako většinu toho odbrzdí, tady to nechám s vámi trošičku rozjet. Kdyby tam bylo 51,7 nebo celých 6, teď vidím 52. No to asi nebude žádná jako velká hodnota, až se tohle zastavíme. Tak. 51,8. Bliká tam 7. Takže nic moc. Tak jedem. Já jsem si teda řekl, že když tohle nevyšlo, tak už nebudu odbočovat doprava, ale podívám se doleva a zkusím nějak dojet zpátky nějakou zajímavou trasou. Tady to máme jakési zajímavé panelka. Panuje tahle koloběžka, požírá k snídani. Zase rekuperace. A tady se zase, tady se dokonce, tady se houbaří. A tady to skoro stanuje. A vahínko, já jsem si říkal, že mám ty brýle ještě trošku, že přes nějak vidím, takže by možná nebylo špatný jako trošku to. Hele, víte, na čem jsem přemýšlel? Že jakoby lidi třeba hejtí blatníku tyhle koloběžky, protože ho předu prakticky za to skoro nemám. Ale i když se vezmu běžnou krosku, tak ten největší problém, co podle mě koloběžka a i motorka potažmo dělá, je to, že to přední kolo háže tu vodu nebo to vlhko dopředu a vy potom do toho... A vy do toho potom vyjedete, což se podle mě na krosku děje také, páč mají ten blatník jako dost vysoko, že jo? Nebo nekončí. Pravíčko, nevíte, jestli tam projedu? No, já podruji, já stejně vím prd. No tak já to zkusím. No, to je krásná cesta. Mějte se. To byli milí lidi. No taková krásná cestička, páne jo, plná kopřiv a já mám rukavice, které nemají špičky prstů, tak to je boží. Já čekám každou chvíli, že tady bude nějaký přítok vody. Já jsem tady sice už jako jel na kory jednou, jo, ale to už je tak dlouho, že si vůbec nepamatuji, jak to vypadá. Co jsem to chtěl říct, já čekám, že tady bude nějaká zrada ve formě třeba nějakého jako přítoku, nějakého potoku, který jsem dneska už 14krát přebrodil, jo. Takže... Tak krásně tady projíždíme. Si možná řeknete, hej Karotko, na tohle by ti stačila prostě nějaká levnější, obyčejná koločka s malýma kolama. Máte pravdu, že by to na ní tady šlo určitě takhle v pohodě a pomalinku pěkný kytky projíždět. Jenže já si furt myslím, že ono, ta velká koloběžka, ale Hugo. A teď, víte ono, hlavní rozdíl v tom, tady je na tomhle, nebo na něčem s menšíma kolama, není. Samozřejmě, mohl bych na tom jít mnohem rychlejc, ale nemám na to odvahu, nemám na to koule, nemám na to zkušenosti. Ale je to i o tom komfortu a o té pohodlnosti. Já bych jako reálně si mohl u toho pobavkávat cigárko prostě, kdybych tady takhle pomalu. Bylo by to v pohodě. Jako bych se mrně mokla, bych umřel. Takže tak. Asi nechci, abyste to jako pochopili, že jak prostě konstantně, jako jak se říká, adoruju prostě Huga. Jako. Neříkám, že ta koloběžka je dokonalá, ale prostě logicky terén rovná se velký kola. Proč má asi traktor tak velký kola, že jo? Protože to funguje. Proč mají offroady velký kola? Protože to funguje. Mistrovství? Vůbec nic tam bylo. Wow, mi zase ujíždí zadek. Zase přidávám moc plyn. Tak šup, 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 šup. Wow, ujetí předního kola o kámen. Krásná cestička. Hop, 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 hop. Brzdy, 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 brzdy. Bahno? Jo, ok. Tady už vyjedu na nějakou cestu, tak to je nuda. Teda musím říct, že mám pocit, že už se blížíme jako do cíle, že už budu zpátky doma. Moc mě mrzí, že jsem nenašel to hradiště. A možná samozřejmě, kdybych byl pěšky, že jo, tak bych čuměl na mapu a prostě bych ten prudký kopec nějakým způsobem třeba jako vylez.
ale musím říct, že jsem z toho jako neskutečně užil a ačkoliv jsem to hradiště nenašel, tak jsem si hrozně užíval to projíždění těch potoků, což byla prostě jako paráda. A jedna jako z výhod Huga je právě v tom, že ten motor je o dost dál od toho kola, takže ta kolobiška má reálně brodivost třeba 20 cm a ten motor se ani nenamočí. Samozřejmě, když do té vody skočím, že jo, tak se jako ošplouchne vodou, ale aby snad jako nemělo žádný motor vadit, že se ošplouchne vodou. Jo, teď jako zmiňuji jiný značky. Ale nevím, jestli je jako úplně OK u některých jiných kolobiček, že prostě motor regulérně položí do vody. Což ono, že jo, ono se nic nestane, ale časem můžou ty magnety třeba zreznout nebo okolo to může odeznout a nemusí to být úplně jako cajk, jo. A tady to prostě jednoduše nehrozí. A tož to je fajn, ne? Hele, a jsem zpátky na... To jsem takhle moc zpátky na silnici, jo. Tak to jsem nečekal. No tak jo, přátelé, tak já jsem prakticky za to doma. Po chodníku se nejezdí, takže já na chodníku jenom parkuju. Chtěl jsem si ještě postěžovat na jednu věc, teda to se netýká Hugo Bajku, ale super drahých německých brzd Magura. Podzrušoval jsem si přední brzdy a při utahování se prostě ulomila ten hořejšek, ta hvězdička. Ale ono ne, že bych to jako strhnul ten závit, ten šroub se prostě rozlomil na půl. OK? Pojďte mi do komentáře, jak se vám líbila dnešní dobrodružná jízda s průjezdem potoku. Mějte se strašně moc krásně a zase příště. Čau!